Nové povrchy, chodníky, parkoviště, které konečně bude mít řád, bezbariérový přístup do evangelického kostela a taky inovace městského mobiliáře a zeleně. Náměstí od základu změní svoji podobu i funkci. Celkový náklady této stavby jsou zhruba 7 milionů korun s tím, že <kohem> nejnákladnější část, a nejsložitější je ta spodní, to znamená ta Komenského náměstí. Náklady na tuto část jsou zhruba 4 miliony korun. Další necelé 2 miliony proinvestuje svaz vodovodu a kanalizací, který sem dělníky poslal už na podzim. Vyměnit kanály a vodovod. Jsou to vlastně tři akce městské plus jedna akce svazu vodu, vodovodu a kanalizací, takže je to koordinace čtyř stavebních akcí, což není úplně jednoduché. Rukama dělníků projde i chodník od evangelického kostela vedoucí ke kulturnímu domu, který nově zkrášlí zámková dlažba. Součástí úprav je i vybudování parkoviště ve vnitrobloku mezi dvěma bytovými domy nad náměstím. Součástí rekonstrukce bude i kompletní úprava zeleně, tak aby vynikla bysta Jana Amose Komenského a zlepšil se výhled na evangelický kostel. Bystu totiž aktuálně zakrývají vysoké porosty, takže jí chce radnice vytvořit důstojnější prostředí. Proběhne tam po v podstatě provedení těch povrchových úprav chodníků, parkovacích stání, revitalizace zeleně, proběhne tam nová výsadba stromů, keřů, květin. Dělníkům nahrává počasí. Práce na Komenského náměstí začaly už před pár týdny. Do konce června by mělo být hotovo. Vnitroblok a chodník budou podle předpokladů sloužit občanům ještě dříve.